S jakými tanky se mohli spojenci ne na západě, ale i na východě na přelomu let 1944 a 45 setkat? Na západní frontě to ještě byla vozidla, která se podařilo ukořistit třeba ve Francii, ale zaměříme se především na ta vozidla německého původu. I když, jak, když se podíváme na to první vozidlo, tak jedná se o vlastně stíhač tanků, který vycházel z předválečného československého tanku vzor 38. Když se ovšem ukázalo, že tyto tanky již nestačí moderním prostředkům, především na východní frontě, tak se využil, respektive upravil podvozek, na něj se umístila ukořistěná sovětská děla a vznikly nám tak stíhače tanků Marder. Ke konci války už byly relativně zastaralé, nicméně ten kanon byl pořád dostatečně výkonný. Když se potom podíváme do druhé řady, tak tady máme vůbec nejpočetnější tanky, respektive útočná děla, která Němci během druhé světové války vyráběli. Vůbec právě ty Sturmgeschütze neboli Štugy byly tím nejpočetnějším obrněným vozidlem. Nalevo vidíme Panzerkampfwagen 4, který se vyráběl po celou válku, a napravo potom využití podvozku právě pro to útočné dělo. Výhodou útočných děl bylo to, že byla lehčí, měla nižší siluetu a hodila se výborně pro obranný boj, i když na první pohled to vypadá, že by to měla být vozidla útočná, tamto slovo Sturm. V každém případě byla tedy levnější na výrobu, protože neměla otočnou věž. Když se potom podíváme do třetí řady, tak tady vidíme asi nejlepší tank druhé světové války, aspoň z hlediska poměr výkon, hmotnost, a to byly tanky Panzer 5 neboli Panther. No a napravo potom vidíme i úžasné vozidlo, spojenci podobnou kategorii vlastně neměli, a to bylo osmikolové vozidlo Puma, vyzbrojené výkonným kanónem, který si dokázal poradit i se středními tanky, ať už na východní nebo na západní frontě. Když se potom podíváme ještě dál, tak tady potom vidíme nalevo Tigra 1, který se nám objevuje už v první polovině války, a tady potom jeho nástupce Tigra 2, neboli neoficiálně označované jako Königstigra, což byl vlastně nejtěžší tank druhé světové války. Ovšem tím zdaleka nejtěžším vůbec bojovým vozidlem, které bylo během druhé světové války vyrobeno, bylo to vozidlo tady vzadu, bylo jich vyrobeno ani ne 100 kusů, tuším 88. Zabojovalo si především na západní frontě, ať už v Ardenách nebo třeba u Remagenu, a jednalo se o Jak Tigra. Byl to stroj, který vážil až 75 tun, měl také masivní pancéřování, v podstatě to odpovídalo bitevním lodím, a podobně tak kanon ráže 128 mm, přičemž tato ráže by v podstatě odpovídala lehkým křižníkům. Takže tady vidíme takový výběr vozidel, se kterými se mohli setkat spojenci na jaře roku 1945. Jakou techniku měli k dispozici západní spojenci, to znamená především Američané, Britové, Kanaďané, ale třeba také Čechoslováci. Těch typů nebylo zdaleka tolik, kolik měli Němci, i když to, co tady vidíme, nejsou samozřejmě typy všechny, stejně jako v případě německých obrněných pásových vozidel. I tady je jenom takový malý výběr, nicméně těch nejčastěji používaných tanků. Když se podíváme do první řady, tak tady vidíme jednak tank M5A1 Stuart, lehký tank, dobrý třeba na průzkum, který se používal už od první poloviny války. V závěru potom Američané začali nasazovat M24 Chaffy, skvělá konstrukce, zvlášť když se podívám třeba na ten podvozek. Tady třeba v tomto případě je to model, který sloužil ještě během korejské války. Když se potom podíváme do druhé řady, tak to jsou ti tahouni bojů na západní frontě, M4 Sherman, tank, který už byl nasazen v bojích třeba v severní Africe, tank, který se ve velké míře dodával v rámci smlouvy o půjčce pronájmu Land and Lease i do Ruska, i s těmito tanky pak třeba Rudá armáda osvobozovala naše území, například Brno. Byl to tank, který z hlediska kvality byl průměrný, můžeme říct až podprůměrný, nicméně byl poměrně snadný na výrobu, a také to bylo vozidlo, které bylo vyrobeno ve velké množství kusů, takže z tohoto hlediska spojenci vítězili především kvantitou a nikoli kvalitou.
Co se týče potom toho tanku napravo, Cromwell, tak to byl zase ten tahoun, který symbolizoval britskou výzbroj. Těmito vozidly, ať už lehkým Stuartem nebo středním Cromwellem, byla vyzbrojena i naše samostatná obrněná brigáda, která pak bojovala na západní frontě, konkrétně u přístavu Dunkirk. No a tím vůbec nejtěžším strojem, v podstatě jediným, který opravdu mohl sám konkurovat německým tankům, ať už Panther nebo Tiger, byl M26 Pershing. Byl to tank, který původně byl klasifikován jako těžký, později byl překlasifikován na střední, bojoval později také třeba v korejské válce a ten opravdu byl schopný konkurovat ať už Pantherům nebo Tigrům a k několika takovým bojům na počátku roku 1945 skutečně došlo a Pershingy si v nich vedli velice dobře. Přeji vám pěkný den a vítám vás u další hodiny zaměřené na druhou světovou válku. Tentokrát se podíváme velice stručně na boje na západní frontě v samotném závěru, to znamená na jaře roku 1945. Než se dostanu k samotnému popisu těch nejvýznamnějších událostí, tak bych se chtěl zaměřit nebo zmínit tady aspoň pár zbraní, se kterými Američané, Britové a jejich spojenci, to znamená i třeba Čechoslováci, bojovali. Pokud bychom se podívali na Brity, tak tam tou nejčastější puškou byla opakovačka, zdokonalená varianta pušky Lee Enfield, která se používala už v období první světové války a byla to jedna z nejdokonalejších konstrukcí, co se týče opakovaček. Takže tato zbraň se používala nejen za druhé světové války, ale určitou dobu ještě po ní. Další z těch zbraní byly zbraně automatické, především samopaly. Symbolem zbraně velice jednoduché až primitivní se stal Sten Gun. Měl ráži 9 mm, to znamená klasická pistolová ráže, používal tak tedy stejné náboje jako třeba německé samopaly. A tato zbraň na jednu stranu byla velice jednoduchá a levná na výrobu, na druhou stranu to byla také zbraň, která tou svou konstrukcí způsobovala celou řadu problémů. Dokonce tomu někteří vojáci říkali instalatérova noční můra, protože to byla zbraň, která se opravdu skládala z trubek a lisovaného plechu. Zásobník klasický, segmentový, na 30 nábojů, dalo se tam dát i víc, ale to mohlo způsobovat problémy. Budeme se o tom bavit v souvislosti třeba s likvidací Reinharda Heydricha. Ta zbraň se dala rozdělat na několik částí. Když to opravdu vezmu ty nejjednodušší, tak už jsem vyňal zásobník. Dále bylo možné oddělat také pažbu. Takže daný okamžik nám zůstala tato část, která se potom dala dál ještě rozšroubovat. V nouzi bylo možné opravdu tu zbraň skrýt pod kabát a na minimální vzdálenost se dalo střílet i bez té opěrky. Ten zpětný ráz nebyl zase až tak velký. Zbraň opravdu velice jednoduchá, když se podíváte na tu konstrukci, jednoduché zajištění, odjištění a zbraň takto vlastně automaticky střílela. Jednalo se o konstrukci, která pak byla zdokonalována a zbraně vycházející z tohoto principu používali Britové ještě dlouhou dobu po druhé světové válce. Je samozřejmé, co bylo inspirací nebo motivací, byly to především finanční úspory. Zatímco Němci nebo třeba Sověti využívali mířidla klasická, tak stavitelná, tak v tomto případě se jednalo o velice jednoduchá mířidla, dioptrická, pevná, kdy místo hledí a mušky máme vlastně jenom tu mušku, velice jednoduchou, a hledí je tvořeno vlastně takovýmto otvorem. Ty zbraně, které vám tady budu ukazovat, jsou zbraně buď vyráběné jako repliky přímo, nefunkční, anebo jsou to zbraně znehodnocené. Poslední zbraní, na kterou se podívám, je zbraň, která se proslavila už v meziválečném období, a to především gangstry ve Spojených státech amerických. Původní označení tohoto samopalu Thompson bylo M1928 a tyto zbraně byly
legendární, především díky svým velkoomluvým bubnovým zásobníkům, které pojaly 50 či dokonce 100 nábojů. Na rozdíl od těch britských Stenů, tyto zbraně byly daleko poctivěji vyráběny. Byla to velice složitá práce, náročná na čas, náročná i na peníze. A nakonec tyto zbraně od druhé poloviny války začínají být nahrazovány velice jednoduchými také lisovanými zbraněmi M3, kterým také říkali Britové olejnička nebo maznice. Co se týče těchto zbraní, tak s bubnovým zásobníkem byl vyobrazen i třeba Winston Churchill. Na obrázek se posléze podíváme. A protože tam opravdu vypadá jako gangster v klobouku s doutníkem a s touto zbraní, tak tuto fotografii mimo jiné použili Němci i pro svou propagandu. Co se pak týče této zbraně, tak opravdu je velice těžká na tu váhu ve srovnání s tím jednoduchým Stenem. Vidíme tady veliký podíl dřeva. Jedna změna změna ve srovnání s tím Thompsonem 1928, to je M1A1, je ta, že se tady používal segmentový zásobník. To znamená, nemáme tady ten bubnový, který se zasunoval z boku, ale tady tento segmentový na 30 rán. Používaly se varianty na 20 nebo na 30 ran. Ráže 45 ACP, není to tedy samozřejmě v milimetrech, ale je to ráže v palcích, to znamená 11,5 mm. Průbojnost těchto zbraní nic moc, ale o to větší zastavovací účinek. Tyto zbraně se dodávaly také Rusům v rámci projektu Land and Lease a objevovaly se dokonce takové historky, že Rusové zkoušeli, jaká je průbojnost těch nábojů, prý si na sebe oblekli několik vaťáků a stříleli po sobě a prý to těmi vaťáky neprošlo. No, myslím si, že to je taková vojenská latina, já bych to určitě neskoušel a to asi ani nic neprůstřelilo vestou, natož jenom s ruským vaťákem. Co se týče třeba mířidel, tak aby ta zbraň byla co nejjednodušší, tak ve srovnání s těmi předválečnými variantami, tady se používala stejně jako u toho Stenganu, mířidla velice, velice jednoduchá, opět dioptrická. Takže tolik aspoň letem světem těm pár zbraním, které se používaly na západní frontě, v případě této zbraně byly dodávány i na tu frontu východní. Počátek roku 1945 byl na západní frontě ve znamení bojů v Ardenách. V angloamerické literatuře to známe jako bitva o výběžek, Battle of Bulge, u nás tedy bitva v Ardenách. Hned na začátku roku 1945 sotva se zlepšilo počasí, Němci dali dohromady operaci Bodenplatte, respektive ji realizovali, byla plánovaná samozřejmě dopředu, což byl útok na letiště. Ovšem jejich ztráty byly katastrofální, zatímco spojenci dokázali ty ztráty velice rychle nahradit a navíc díky vzdušné převaze dokázali zastavit i zbytky německých vojsk, kterým v velké míře především docházelo palivo a i samotná motivace už zdaleka nebyla tak veliká, jak na počátku operace, která měla probíhat daleko rychleji, než jak tomu bylo ve skutečnosti. Dále probíhaly boje na západním valu. Už jsme se zmínili v minulém povídání, že na konci roku 1944 se podařilo dostat až do Cách německý Aachen, což bylo jedno z těch vůbec prvních míst, kam se Američané dostali. A další velice těžké boje probíhaly například v Kolíně. Zmiňoval jsem v souvislosti s tankovou technikou, že Američané sem samotném závěru války dodali do těch těžkých bojů o Německo své nejlepší, nejtěžší tanky Pershing. Vlevo dole potom vidíme jedno políčko z filmového záběru, kdy se podařilo zdokumentovat právě úspěšný boj s několika německými tanky, včetně tohoto zasaženého Panthera. Asi nejznámější akcí z jara roku 1945 byl boj o most u Remagenu. Jednalo se o poslední most přes Rýn a cílem americké armády tedy bylo jej nepoškozený získat. Což se nakonec také podařilo, přestože Němci nasadili nejmodernější prostředky, aby jej zničili. Na tom obrázku vlevo třeba vidíme letouny Messerschmitt 262 Schwalbe nebo Arado 234 Blitz, takže opravdu to nejmodernější, co měli k dispozici, proudové letouny
jaké Britové vlastně, ani Američané, ani Sověti neměli k dispozici, tady byly použity. Dokonce se podařilo ten most i zasáhnout, nebo ten výbuch byl poměrně blízko, nicméně most se nezřítil, zřítil se až po několika dnech pod vlastně váhou té techniky, která tam přejížděla, a také následkem tady toho bombardování. Tady vidíme, jak most vypadá dneska, mimo jiné velice podobný most je i v Praze Davli, a když Američané natáčeli v roce 68 tento film, tak ji natáčeli právě v Praze. A moc lidí to neví, že právě toto natáčení se stalo jednou ze záminek a poměrně hodně důležitou pro vyslání vojsk Varšavské smlouvy v srpnu roku 1968, kdy Sovětský svaz tady měl celou řadu agentů a jeden z nich tak přesvědčivě působil nejen na Brežněva, ale i na ty ostatní geronty, kteří byli v čele Sovětského svazu, že je přesvědčil o tom, že Američané pod záminkou natáčení filmu sem přemísťují těžkou techniku a chtějí toto území obsadit. Tady pak vidíme ten obrázek, který dokumentuje zhroucení toho mostu. Ovšem spojenci pak neměli problém vystavět hned vedle most pontonový, takže ten přesun vojáků na druhou stranu pokračoval i nadále. K setkání mezi Američany a Rudou armádou pak dochází na Torgavě, Torgau 25. dubna roku 1945. Vidíme tady celou řadu naaranžovaných záběrů, ale musí se nechat, že to nadšení z konce války, z toho setkání bylo skutečně nefalšované. Zatímco Američané nabízeli svým ruským protějškům na jejich poměry nesmírně kvalitní cigarety, takové asi v životě do té doby nekouřili, nebo třeba čokoládu. Rusové zase učili pít vodku, mnohdy velice neúspěšně, případně tančit kozáčka, to se asi Američanům taky nepodařilo. A ta atmosféra byla velice optimistická. Toto máme tedy tu severní část, tedy té západní fronty. A pokud bychom se přesunuli pak směrem na jih, tady probíhaly boje o Rakousko, Američané obsadí už zničený Berchtesgaden, poté co tam proběhlo i masivní bombardování. No a na našem území tím nejzápadnějším bodem byla takzvaná demarkační linie, která byla stanovena na té čáře Karlovy Vary, Plzeň, České Budějovice. Americká armáda v čele s generálem Pattonem se tak dostává do Plzně, kde už zůstávají jenom poslední zbytky fanatiků, především z řad SS, takže dochází tady k bojům, když zdaleka nejsou tak intenzivní. No a generál Patton se snaží postupovat dál, ovšem vrchní velitel, generál Eisenhower, mu to jasně, striktně zakáže. Přesto se podaří Pattonovi zorganizovat průzkumnou misi, která se dostane až do velitelství německého maršála Schernera ve Velichovkách. Tanky vlastně projíždějí Prahou, nebo tato obrněná vozidla, která tady vidíme, vrací se pak zpátky. Pražané možná i pod vlivem tohoto si myslí, že Američané přijdou na pomoc, ale daleko důležitější než vojenská stránka v daný okamžik byla politika a voják musí poslouchat politiky. Takže Patton byť měl prostředky, jeho vojáci byli ochotni jít bojovat, tak nadřízení rozhodli, že tak být nemůže. Konec konců ta demarkační linie byla také věc spíše politická, kdy Stalin tvrdil, že není možné tuto linii překročit, že by mohlo dojít k tomu, co je známé v anglické literatuře jako friendly fire, no, jako vlastně palba do vlastních řád, respektive, že by mohlo dojít promíchání těch spojeneckých jednotek, tak ano, ta možnost tady byla, ale primárně tady šlo o tu politiku, šlo o to, aby Američané se nedostali do Prahy, aby opravdu ta linie byla co nejvíc na západ a drtivou většinu území Československa tedy mohla osvobodit Rudá armáda a mohla tak získat posléze významný vliv. Tady potom vidíme právě americké tanky, včetně Pershingu, které projíždějí Plzní, no a sochu generála Pattona, která teda nestojí přímo v Plzni. Tam je dneska pomník, který vzdává díky ne přímo Pattonovi jako osobě, ale obecně Americe za to osvobození západních Čech. No a asi nejznámější oslavy v rámci celé republiky týkající se osvobození se konají právě v Plzni. Jsou to slavnosti svobody,
které bývají tedy nejblíž tomu datu 6. května. No a tady třeba můžeme vidět obrázky z let 2018 a 2019. Jak už jsem zmínil, Američané nebo západní spojenci skončili ty boje na území Rakouska, Československa, východního Německa. Podařilo se jim také osvobodit několik koncentračních táborů, o těch se budu bavit potom úplně zvlášť. Nicméně tady zmíním jednu důležitou věc, že Eisenhower si velice dobře uvědomoval, jak se může měnit pohled na některé věci v průběhu dějin, a proto nařídil dokumentovat, ať už fotograficky nebo filmovým záznamem, ty hrůzy, které spatřili spojenečtí vojáci na vlastní oči, neboť správně předpověděl, že v budoucnu se mohou objevit lidé, kteří tyto hrůzy, dneska jsou hrně známé pod slovem holokaust, budou popírat.